Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu s názvem Rozhovor s. Ten dnešní je věnován povolební situaci ve městě Vsetín. Naším prvním hostem z celé řady je lídr kandidátky ANO 2011, pan Jaromír Kudlík. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kudlíku, vy jste řídil obě dvě ustavující zasedání. Proč? Zákon obci říká, že ustavující zastupitelstvo řídí z pravidla starostka starosta dosluhující nebo e, nejstarší člen. A když mě paní Táborská požádala a kdykoliv něco po mně chtěla, jsem neměl důvody to odmítnout. Dvakrát za sebou, dvakrát vlastně jste se nedohodli, nevypadá to, že byste e, byl úspěšný v té pozici vedoucího sesedání. <laughs> ano, proto jsem řekl paní Táborské, že po třetí to řídit, když nebudu. Proč si myslíte, že vlastně k tomu došlo takhle, že jste se nedohodli dvakrát? tak základní asi věc je v tom, že bývalé vedení radnice, to znamená ČSSD, DOD a TOPKA, se již dohodli před volbama, že budou spolu spolupracovat i po volbách, ať dopadnou, jak dopadnou. Takže oni vlastně nectí volební výsledky a vlastně to, co chtěli i ostatní strany, chtěli změnu. Oni nejraději by bylo, byli, kdyby bylo vše po a tam k tomu přibyl někdo z nás. No tak to je samozřejmě jejich věc. Je to otázka možná spíš na ně. Co, s, jakou, s, jakým plánem vy jste šli do těch vyjednávání? Jako, ano. My jsme jako šli s plánem, že jsme se napřed setkali s KDU, s ČZ, ze, ze starosty a nezávislými a pak se vytvořila skupina vlastně nás deseti, to znamená KDU, ano a Starostové nezávislí a pověřili jsme vlastně nejsilnější stranu KDU dalším vyjednáváním s ostatníma. Aha, takže vy jste teďka v takovém bloku z KDU které a vyjednáváte společně. E, ta poslední verze toho, jak by to mohlo být, je o tom, že starostou by měl být paní Žiřunek, měli by mít dalšího místostarostu, další místostarostkou by měla být paní Táborska a pan Kořenek. To byla poslední verze, která ovšem byla asi schozena ze stolu. A vůbec vlastně to poslední jednání bylo zvláštní, tam se neschválil ani program. Jak je to možné, že se, se neschválil ani na programu? Já jsem to nepochopil, protože vždycky bývalé vedení připravuje toto zastupitelstvo, připravovala návrh programu. A když jsem se ptal, kdo má nějaké připomínky, ty neměl nikdo a pro, pro program vlastně nehlasovali. Uhum. Takže tím jsme skončili. Bylo by takové poctivější vůči občanům říct, dobře, my jsme se dohodli, že dnešního dne nebudeme hlasovat o, o nových funkcionářích, rozejdeme se. Takže vy si myslíte, že to byla čistá obstrukce? Jako ano. Uh -huh. uh, ať už to byla nebo nebyla obstrukce, uh, není to taky výsledek toho, že ty jednání nejsou vedeny dobře z vaší strany třeba? Tak vždycky se dá vést jednání lépe. Ale spíš vidím takový ten zásadní věc, že jak z mé osoby začal ČSSD, rozsevat takovou atmosféru nedůvěry a tu atmosféru především nasáli při členové zastupitelstva Zakov. A ne, já si myslím, že by si to měli sami přebrat, kde je pravda, kde není. Takový vy máte dojem z toho. To, to, já mám dojem a tím pádem ta atmosféra vždycky, když někdo by měl jít na nějakou pozici, tak se o něm začnou vést nějaké debaty a řeší, řeči, co udělal a nebo co by mohl udělat. To, to byl zajímavý moment, mimo jiné toho prvního ustavujícího zase, zasedání, kdy došlo k tomu, že ČSSD o vás napsal, že jste odsouzený, ale vy jste nebyl pravomocně odsouzený a tak dále. Ale výsledkem toho bylo, že vy jste následně odstoupil ze svých možností kandidovat na nějakou funkci ve městě a to samé udělal vlastně i Dalibor Sedláček, který vzal na sebe tu zodpovědnost té chyby, která se stala, za kterou se Ano, mluvili. ČSSD vydala tiskovou zprávu, že jsou pravomocně odsouzeny v rámci křivého svědectví, že nejsou věrohodný a tak dále. A tak já jsem řekl, že toto by si politická strana jako taková velká neměla dovolit. aby měla uvádět pravdivé údaje, když jsou jako obecně známé. Protože já jsem byl jako jediný v té kauze sproštěn viny, jako co, což je jako do zásadní. A to mi vadí. A jsem řekl, že já se tím dále nebudu zabývat, že jsem to předal právníkovi, ať to řešil právní cestou. A na základě toho, že jsem nechtěl, aby případně moja osoba byla e, problematická v dalším jednání, že nebudu kandidovat na funkci místo starosty v současné době. Takže to byl ten důvod. To byl ten důvod. A co znamená v současné době? <laughs> tak já nevím, co bude za tři roky, za čtyři roky, jo? ale teď je současná doba, kdy řešíme současnou situaci. A ten názor jste nezměnil? Ne, já nemám důvod tady měnit své názory. Já už jsem prošel hodně funkcem a já o nějaké funkce ani osobně nestojím. Tady se jedná o to, že když dostanete nějaký mandát od voličů, a to se jedná pro každého, že by ho měl plnit. Vy jste v tom svém programovém prohlášení v podstatě zastánci té uší koalice. Ta bývalé, to bývalé vedení, řekněme nebo nazvu to tak, je zastáncem té široké koalice, kdybyste tam byli vlastně de facto všichni v té koalici. Proč vy chcete tu užší koalici, tu menší? My chceme zásadně ty věci, abychom v radě měli čtyři místa a ta druhá strana by měla tři, s čím ona jako nesouhlasí. Protože rada ovlivňuje jednak přípravu materiálu do zastupitelstva, ovlivňuje činnost vlastního úřadu a ovlivňuje i činnost funkcí. A není možné nějakém programovém v nějaké dohodě, ať je to koaliční nebo jakákoliv, zabetonovat všechny lidi ve stávající funkcích. I to je smysl. A to, to, to bych chtěla vlastně ta druhá strana. Já se zeptám, opravdu si myslíte, že byste těžko hledali schodu na tom, jestli opravit ten či onen chodník nebo silnici nebo nutnou investici? Je to tak důležité mít tohleto rozhodnutí? Ne, tady je důležité mít tu převahu v Radě Městské, to znamená 4 ku 3. Jo, to, to je zcela zásadní. Vy jste to zažil v opačném gardu před 20 lety, já si myslím, že to tak bylo, no. že tehdy starosta Novosad vlastně byl, jestli to připomenu, před v tom období byl starostou pan Novosad, rada byla silnější než on, takže on byl v podstatě zablokovaný, pak došlo k, vlastně k tomu, k tomu tehdy se tomu říkalo půjč. Bojíte se nefunkčního vlastně vedení města díky tomuto? Ano. A pak to máte tak, že nemůžete vůbec rozhodnout. Víte, že třeba je nějaká špatná věc a vás přehlasují, tak musíte jako v rámci tohoto kolektivu takto vystupovat. Nebo že některý člověk svoji práci neodvádí, jak by jim měl odvádět, co se v průběhu času jako může měnit, ale je to zablokované, že prostě ten je ten nejlepší je tam na doživotí. To přece nemůžeme dopustit. Já jsem zaslechl takové argumenty, že snad uh, vaše kandidátka chystala po té, co nastoupí na radnici, že chystala čistky. Je to pravda? Nebo jak? A depak to jsou nesmysly. To jsme jí říkali před těm jednáním, že žádné čistky nechystáme. A naopak ale budeme se snažit prověřovat práci jednotlivých úředníků, především na radnici. Já třeba osobně s některými jsou nespokojený a když tam chodím já, když si myslím, že jako zastupiteli se chovají trošku jinak, jak k normálnímu občanovi, tak ten, kdo tam chodí jako normální občan, ví, že ne všichni úředníci vychází vstříc a dělají si svou práci. Hmm. Vy jste nejstarším členem zastupitelstva, ale taky možná jeden z nejdíl sloužících, nebo jak to nazvat, <laughs> zastupitelů. Pamatujete podobnou situaci? Nebo toto je nej, nejhorší chvíle, kterou jste zažil při vyjednávání? Při vyjednávání je to jako nejhorší chvíle. Vždycky dá se říct, že se ctily výsledky voleb. Kromě vlastně v tom roce 94-98, kdy část ODS se spojila s ČSSD a s komunisty a vytvořili takovou labilní většinu 11 k 10. Ale vydrželi celé čtyři roky. Náradníci vydrželi tlak, občanů vydrželi tlak médií, protože měli jediný, jediné zdůvodnění, že všechno dělají pro dobro města. No, dobro města určitě máte na paměti vy všichni zastupitelé, kteří jste zvolení. Vy jste říkal, že jste jasně pro tu uší koalici. Jenomže teď nastává situace, kdy o vedení města může rozhodnout podpora KSČM a jejich dvou hlasů. Jestli to dobře počítám. Vaše současná situace je 10, 10 zastupitelů, bývalé vedení má 9, plus jsou tam dva členové KSČM a zastupitelé takhle zvolení. A ti v případě, že by vlastně podpořili tu kandidátku, nebo tu druhou stranu, řekněme, tak by vlastně ten výsledek mohl být úplně jiný, než jaké byly volby. Nebojíte se toho? Já se spíš bojím toho, že by přestoupili k těm devíti, protože pozor na to, pan Zdenek Vejpustek, to je zkušený člen zastupitelstva, to je člen KSČ, ale Druhý, pan Novosad, říká, že je na jejich kandidáce. Jo, že to je zřejmě nečlen, já se to neskoumal nějak. No a já nemám nic proti tomu, aby třeba tady ta část opozice, která nazýváme jako třeba KSČ, případně jiní, kontrolovali činnost toho úřadu. A nejlepší je Sestavit kontrolní výbor tady z těchto členů zastupitelstva, protože ti mají k té problematice nejblíž, ať kontrolují jak činnost orgánů, úřadu, činnost rady, činnost zastupitelstva, činnost organizací města. To je naprosto v pořádku, si myslím. A co když, jak vidíte, jaké vidíte řešení tady v té situace, protože tak, vypadá zablokovaná? Tak teď je vidět, že se už trošku kov začíná. Eh, ten svůj názor měnit, že nechce jít do opozice, ale že případně by i byla ochotná. ale akorát podle mého názoru jsou zablokovaní takovou nedůvěrou a těma různýma nesmyslama, které rosevají ostatní strany. Takže si to musí sami probrat, protože si myslím, že tam mají jako dobré lidi, kteří by byli přínosem pro město. V té souvislosti existuje možnost nových voleb? <laughs> to by muselo 50 odstoupit zastupitelů, včetně všech náhradníků, či to neřešitelné. Takže se budete muset domluvit. Takže se budeme muset domluvit, pochopitelně druhé straně to vyhovuje, že čím déle bude trvat ta nedomluva, tak tím déle budou vládnout náradníci, tím déle budou probírat platy a další věci. Ne, tady ta situace taky o určité... Hmm, já to nazvu, tak jak jsem to slyšel, neschopnosti vlastně domluvit se z vaší strany, vyjednat si tu koalici? To ať si posuzují jiní, protože já si myslím, že těch nabídek bylo hodně a si myslím, že mají lukrativní, což i paní Táborská, kde si v tisku přiznala, ale to, aby měli čtyři členy v radě a my tři, to je nepřijatelné. Jo, to, to, jako, to, je, to, to je ta zásadní věc. Jak jsem obecně řekl, mi nejde o nějaké funkce já, když tak by byl velice spokojený, kdybych byl v radě a měl na starosti konkrétní věci, o které bych se postaral z hlediska svých možných odborností, zkušeností nebo kontaktů. Jenom krátce k té nedůvěře. Já jsem zaslechl z kluáru takovou věc, že vy samozřejmě byste neměl být radní, nebo řekl, řekl jste, že nebudete kandidovat na žádnou z funkcí. Já jsem řekl, že nebudu kandidovat na funkci místo starosty. Místo starosty, pardon. Přesto už jsem zaslechl, že vlastně to má svůj, proto jsem se ptal, v jakém horizontu, protože už jsem zaslechl takovou verzi, že snad za rok a půl byste se do této funkce vrátil, jen co skončíte na čisté řece Bečvě. To je zase taková obstrukce ČSSD, která tvrdí, že je střed zájmu, že řídím tento projekt a měl bych být ve funkci na radnici, což je další nesmysl. Já akorát se chci určitým věcím věnovat naplno, akor tento projekt teď dobíhá. Jsou tam nějaké problémy, jako u každých velkých projektů. Za těmi problémy stojí za některými i bývalé vedení v Setínské radnice je pro mě dostatečný pocit uspokojení, že voliči jim nedali tolik mandátů, že vlastně ztratili. Jak ODS, tak TOPKA. To je pro mě nejdůležitější výsledek vole, protože vždycky mi házeli nějaké klacky pod nohy, které v současné době se snaží například chtějí prosadit nějaké prodloužení kanalizací. Já potřebuji od nich jenom potvrzení podepsat. Trvá to 2-3 měsíce. No, a my jako občané města v Setínu zase potřebujeme funkční vedení města a potřebujeme funkční radnici. Takže přejeme, ať, ať se co nejrychleji vyřeší tahle ta situace. Váš skromný odhad v rychlosti, kdy to bude vyřešeno? Já si netroufám odhadovat. My teď jsme nabídli, že se setkáme jako pracovní zastupitelstvo. Tuším Takže skon, je to dělí, nejasné. Že, že budeme řešit rozpočet a takovou tu přípravu další věci, aby se to nezablokovalo. Takže už vidíme. Uvidíme, no. Dámy a pánové, to byl Jaromír Kudlík z Hnutí, ano.